Seminář se zaměřením na problematiku dluhů a exekucí se zvláštním zřetelem na problémy seniorů se uskutečnil v sídle Svazu města a obcí České republiky 22. listopadu 2016. Určen byl především pracovníkům sociálních odborů města a obcí České republiky. Pro města a obce jsou seniori velké téma, proto organizujeme akce, které se seniorů týkají. Samozřejmě se snažíme o to, aby se sociální situace seniorů zlepšila. Ten seminář pořádáme především pro zaměstnance sociálních odborů města a obcí. Naším cílem je, abychom vlastně umožnili těmto pracovníkům efektivněji pomáhat občanům, kteří mají problémy s dluhy a exekucemi, takže zaměříme se na i teoretické a praktické otázky spojené tedy s touto problematikou. Na semináři se bude probírat to, jakým způsobem by se měly samosprávy chovat, aby se lidem v obtížné situaci pomohlo a aby pokud možno se sociální situace seniorů zlepšila, i co se týče toho, jak se vyhýbat různým zvláštním skupinám, které fungují tak, že ve výsledku tu sociální situaci seniorů zhoršují. Tak my vlastně už několikátým rokem máme poradnu pro seniory právě tedy zaměřenou na dluhy a exekuce, kterou tedy provozujeme v Praze. Teď jsme se rozhodli, že tedy ještě budeme více třeba výjíždět do regionu. Udělali jsme takový projekt mobilní poradny. Proto jsme také to otevřeli lidem i mimo pražským, tedy z těch sociálních odborů, takže my jednak vlastně poskytujeme to poradenství vlastně osobně našimi právníky, advokáty. Jednak se snažíme vlastně tedy rozšířit nějaké povědomí mezi dalšími lidmi, kteří mohou také pomáhat té cílové skupině, což jsou tedy seniori. No a poskytujeme ve vybraných případech i advokátní zastoupení bezplatné, což je, myslím, celkem unikátní mezi těmi dluhovými poradnami. Nejohroženější skupinou jsou samostatně žijící seniorky. Hrozí jim kvůli finanční situaci i zadluženost a my se samozřejmě snažíme informovat města a obce členské samosprávy Svazu města obcí o tom, jak postupovat a jak pečovat a starat se o své seniory, tak aby se ve městech lidem všeho věku co nejlépe žilo.